Dobrý den, mé jméno je Jan Dedek a jsem expert na elektromobilitu ve skupině Aures Holdings. V tomto videu bychom vám rádi ukázali, jak a kde nabíjet v České republice. Dle statistik přes 80% veškerého nabíjení se děje buďto doma, anebo v práci. Pojďme se podívat, jak na to. Tento wallbox, neboli nástěnná dobíjecí stanice, je vše, co k dobíjení elektromobilu potřebujete. Můžete se ke svému elektromobilu chovat stejně jako ke svému mobilnímu telefonu. Večer ho připojíte a ráno ho máte plně nabitý. Konkrétně tento wallbox je od firmy IonTech a je k dispozici k přikoupení na všech pobočkách AAA Auto. Takže stejně jako u telefonu, připojíme a nabíjíme. A ráno odjíždíme s plnou baterkou. Tento wallbox umí nejen bezstarostně nabít váš elektromobil, ale dokáže efektivně zpracovávat elektrické přebytky z vaší fotovoltaické elektrárny, nebo například nabíjet v době, kdy je nízký tarif, neboli lidově noční proud. Co když ale nemáte možnost ani doma, ani v práci nabíjet z nějakého wallboxu či dobíjecí stanice? Pořád máme k dispozici základní kabely k vozidlu. Tady tento kabel asi všichni dobře znáte. Tímhle lze nabít elektromobil téměř kdekoliv. Dokonce bych řekl, že ve vašem obyváku budete mít minimálně 4 přípojné dobíjecí body. Naopak tento kabel znají všichni chataři, chalupáři. Tímto kabelem nabíjete elektromobil stejně jako wallboxem, to znamená během noci. Prosím, pokud máte starší rozvody, nezapomeňte před dlouhodobým používáním těchto dobíjecích praktik si nechat tyto rozvody pečlivě zkontrolovat. Už jsem zmínil fotovoltaickou elektrárnu. Jak tedy lze díky fotovoltaické elektrárně a elektromobilu jezdit téměř zadarmo? Je to jednoduché. V mírném pásmu máme přebytky energie zhruba 8 měsíců v roce. A právě tyto přebytky energie můžeme ukládat do trakčního akumulátoru elektromobilu a tím jezdit de facto zadarmo. A co když doma fotovoltaiku nemáte? Pořád můžete efektivně a poměrně levně nabíjet ze sítě. Díky vlastnictví elektromobilu můžete dostat dvoutarifní sazbu a tím pádem celou noc nabíjet svůj elektromobil z takzvaného nočního proudu. Průměrná cena za elektrickou energii, včetně distribučních poplatků v České republice, je přibližně 4,40 haléřů. Pokud budeme počítat modelovou spotřebu 15 kWh na 100 km, znamená to náklad asi 66 haléřů na kilometr. Další možností, jak levně a efektivně nabíjet svůj elektromobil, je být na spotových cenách energií. Což znamená, že pokud nabíjíte v době přebytku, nabíjíte velmi levně a nebo dokonce v extrémních případech můžete dostat za nabíjení vašeho elektromobilu zaplaceno. Pokud máte možnost nabíjet během své pracovní doby, tak je to vlastně nejlepší varianta. Jednak můžete využívat fotovoltaickou energii, ať už z fotovoltaiky vašeho zaměstnavatele nebo z té na síti, ale hlavně během 8,5 hodiny vaší pracovní doby se nabije téměř jakékoliv elektroauto. Tak pojďme na to. Navíc někteří zaměstnavatelé nechávají dobíjení jako takový zaměstnanecký benefit, jiní to mají v rámci zelené politiky firmy a někteří vám to naúčtujou za tu samou cenu, jako máte doma. Takže pořád jezdíte vlastně nejlevněji, jak můžete. Co když nemáte možnost nabíjet ani doma, ani u zaměstnavatele? Pak tady je pořád možnost naší veřejné dobíjecí sítě. V České republice máme jeden z nejlepších poměrů dobíjecích bodů vůči počtu rezervovaných elektromobilů. Jsme na tom dokonce lépe než v Norsku. Nejdříve se podívejme na takzvané AC neboli střídavé nabíjení. Je to ten pomalejší typ a v České republice máme 2200 dobíjecích bodů a stále přibývají další. Průměrná cena takovéhohle nabíjení se pohybuje mezi 5,90 a 8 korunám za kWh elektrické energie. Své elektrické auto tady nabijete zpravidla přes noc. Pozor! Většina provozovatelů má časový limit a jeho překročení je finančně nevýhodné. To znamená pozor, jak dlouho budete u té nabíjecí stanice stát. V České republice máme v tuto chvíli přes 1800 dobíjecích DC konektorů. Zatím se vyskytují dva druhy, a to je DC Combo a CHAdeMO. S tím, že CHAdeMO, nebo chcete-li CHAdeMO, je na ústupu a v nových autech ho v Evropské unii už nekoupíte.
U moderních elektromobilů s dobrým teplotním managementem baterie není potřeba se bát DC nabíjení. Proto pokud potřebujete, neváhejte jej použít. DC nabíjení je specifické tím, že nejrychleji probíhá od 0 do zhruba 80% kapacity baterie. Další nabíjení není ani energeticky, ani ekonomicky výhodné. Cena stejnosměrného nabíjení se pohybuje mezi 6,90 a 13 korunami za kWh. Vozidlo zde zpravidla nabijete mezi 20 a 60 minutami. Opět je zde spoplatněný neaktivní nebo příliš dlouhý čas nabíjení. V České republice je přes 140 dobíjecích bodů, které nabíjejí výkony přes 150 kW. Těmto dobíjecím bodům se říká ultrarychlé. Jsou většinou kolem dálnic či jiných transportních koridorů a slouží právě pro přepravu na dlouhých trasách. Většina vozidel, které podporuje takto rychlé nabíjení, podporuje i předehřev baterie nebo naopak její dochlazení. Právě v zimních měsících je potřeba tuto funkci zapnout, protože ne každé vozidlo to dělá samo. Prosím, pamatujte na to, když budete cestovat dál v chladných měsících. Toto je cenově nejnáročnější možnost, co se týká financí. Pohybuje se od 10 do 18 korun, v některých z extrémních příkladů i přes 21 korun za kWh. Vozidlo zde nabíjete zpravidla mezi 30 a 45 minutami. Po tomto čase se z hlediska nabíjecí křivky, ale i poplatku za čas, který je zde nasazen, obvykle nevyplatí nabíjet. Řekli jsme si, že tento druh superrychlých nabíječek je vhodný při dálkovém cestování. Pojďme si tedy říct, jak je to s nabíjením v zahraničí. Většina českých provozovatelů distribučních sítí poskytuje možnost nabíjet v zahraničí, takzvaný roaming. Stejně tak s kartičkou od jednoho provozovatele můžete nabíjet u druhého i v rámci České republiky. Je to tedy podobně, jako to kdysi byly s mobilními telefony. Vždycky se vyplatí volat ve vlastní značce, nicméně je možno i volat mimo. Je to dražší, než mít lokální na kartičky a aplikace na nabíjení, zejména v zahraničí, ale na druhou stranu je to jednodušší a vždy nabijete. Teď si určitě říkáte, jak se v tom všem mám vyznat? Existuje mnoho map nabíječek, například PlugShare, PlugSurf nebo konkrétní aplikace jednotlivých provozovatelů. Já bych vám ale doporučil ABRP, neboli A Better Road Planner. Ten má drtivou většinu známých nabíječek, ale ještě k tomu vám naplánuje další trasu s ohledem na to, kde můžete nabíjet, s jakým autem jedete a dokonce s ohledem na provoz, počasí a obsazenost jednotlivých nabíjecích stanic. Pojďme si to teda zrekapitulovat. Jak co nejvíce ušetřit na provozování elektromobilu? Nejlevnější AC nabíjení má v tuhle chvíli Kaufland na svých nabíječkách společnosti ČES a také Lidl prostřednictvím jejich zákaznické aplikace. Nejlevnější DC nabíjení má Lidl prostřednictvím své aplikace. Nejlevnější UFC nabíjení získáte prostřednictvím kartiček od výrobce vašeho vozidla. Bohužel většinou je to vázáno pouze k prvnímu majiteli elektromobilu. Zajímavou možností, jak ušetřit na UFC nabíjení, je také využívání nabíječek společnosti Tesla. Výhodou je, že je to možno jak v České republice, tak v zahraničí. Co se týká domácího nabíjení, tak tam je to také jednoduché. Pokud máte fotovoltaickou elektrárnu, snažte se nabíjet v dobách přebytku. Získáte tak, kromě skvělého vozidla, i externí bateriové úložiště. Pokud fotovoltaiku nemáte, snažte se dobíjet zejména v noci. Jednak budete mít nízký tarif, neboli noční proud, ale taky podpoříte stabilitu sítě a také vaši peněženku. Pokud jste na spotových cenách, hlídejte si, kdy je elektřina nejlevnější. Buď to můžete dělat vy, nebo váš wallbox. V takovém případě budete jezdit bez konkurence nejlevněji a v extrémních případech můžete být dokonce za dobíjení elektromobilu placeni. Pokud jste někde na dovolené, v hotelu nebo v restauraci a chtěli byste nabíjet, ale dané zařízení nemá wallbox, nebojte se zkusit požádat obsluhu. Zásuvka se najde všude, většinou vám vyhoví a vy během vašeho oběda nebo spánku dobujete dostatek energie pro další potřebnou cestu. Teď jsme si řekli, jak a kde nabíjet v České republice. Podrobnosti, data,
Tabulky a čísla najdete v odkazu pod videem. A co bych vám k tomu ještě řekl? Myslím si, že jsme si jasně dokázali, že jak v domácí, tak i ve veřejné síti dokážeme nabíjet a tím pádem jezdit asi za třetinu provozních nákladů spalovacího auta. To znamená, ekonomicky to jednoznačně dává smysl. Já vám děkuji za pozornost a někdy zase na viděnou.